Tramvaj je zpět. Od první poloviny května letošního roku probíhala totiž její údržba a tak se takzvaná mazačka dočkala i několika vylepšení. Mazačka má i novou funkci, bude nově kropit zatravněné pásy přímo z tramvaje. Po opravě se řídí velmi dobře. Chody podvozků, pryže jsou vlastně nové v podvozkách, takže je velmi tichá jízda přes křížení a všeobecně tváří se to jako nový vůz. Leč zvenku vypadá jako hodně starý vůz. U lidí oblíbená mazačka se nyní Prahou prohání navíc s vánoční výzdobou, která čítá přes 2000 světýlek a nechybí ani velký vánoční anděl. Lidi se usmívají, mávají, je to opravdu krásný se s ním takhle vozit. Otázkou je, jestli reagují víc na to, že mazačka je zpátky, anebo na to, že je to takhle nasvícený. Každopádně v tomhle vánočním období je to prvotřídní záležitost. Mazačka si získala své fanoušky tím, že má netradiční tvar. Vždycky, když jede po ulici, tak si určitě každý povšimne, jelikož ten tvar je atypický. No a poté tedy fanoušci si rádi tuto tramvaj fotí a sdílí své fotky na sociálních sítích. Legendární mazačka najede v průměru denně přes 200 kilometrů. Obstará celou naší tramvajovou síť a dokonce i některé naše nejnovější tramvaje mají tuto funkci také, to znamená, že tedy si mažou koleje. Pohyb mazačky můžete sledovat na online kameře a v její blízkosti se pomocí Wi-Fi připojit na internet. Barbara Kirchnerová, Televize Praha.